Fandíme mu, viď? Škutovi. Ten nejde kolika, ty nevíš. Ale nevím, ale myslím si, že byl pátý a Kouble 14. po prvním kole. Co je dobrý. Ale Škuta byl v mladší té kategorii. Junior, no. Přesně tak. Josef García. Fabio Farioli. Hello. Víš, Máťo, pan Fabio Farioli. To je on, jak jsem ti říkal, ten jezdec. A tamhle máš Veronu. Andrea Verona, Gas Gas. Budeme začínat dál s dalšími jazdcami. Všetci jste srdečně pozvaní. A zároveň důležitá aktuální informace a ostatní kuráži. 10 minut, 10 minut maximálně se začne podávat zdraví páni. Zakupit lístek na tuto kuráži se budete mít s plným stánku s kofou a s pinkou. Maďo, je víš? Blízko, víš? Tovární jezdec KTM Josef García.
Neuvěřitelný, masakr. Pro Matyho zážitek. Verona. Tak dnes a to je zajtra. Trikora Maťo, jak nic, viď? Já si dalším ten dolej. Ten dolej. Jojo. Ovocen, viď? Krásně skočil. Masakr. Yeah.